Královéhradecký útulek pro opuštěná zvířata u lesního hřbitova v Malšovicích připravil na sobotu 12. a neděli 13. prosince víkend otevřených dveří. Po oba dva dny bylo možné přinést pejskům krmivo, deky nebo přispět na veterinární péči. Každý rok se tady stavujeme a myslím, že to je dvakrát do roka. No tak to jsme přivezli nějaký mražený maso, asi dvě šišky. Někdy přineseme granule, uši, jak se to hodí, no, co člověka napadne zase. Hradečané psí útulek podpořili ve velkém a opět ukázali, že jim osud opuštěných zvířat není lhostejný. Takže já bych chtěla hlavně všem poděkovat, všem dárcům, kteří vlastně na nás nezanevřeli ani letos a navštívili náš útulek o tomto dni otevřených dveří a donesli nám spoustu kvalitního krmiva v hodnotě 100 000 korun. Prostě moc děkujeme a jste neuvěřitelní. V psím útulku je momentálně několik desítek psů. Největší pozornost ale u návštěvníků budila tato fenka se 4 štěňátky, kterou do útulku přivezli městští strážníci v minulém týdnu.